Pojďme se modlit ještě. Víte, mě stále v uších zní tahle ta píseň a pro mě je strašně, strašně draha. Duchu svatý, my ti děkujeme za to, že ty jsi tady. A pane, my tě neprosíme, aby si přišel a naplnil tuto budovu, ale my tě prosíme, aby si přišel a naplnil naše srdce. Aby si naplnil naše srdce, Ježíši. Duchu Svatý, jsi vítaný. Jsi vítaný v našich srdcích. My tě nechceme vítat v těchto čtyřech zdech. My tě chceme vítat v našich srdcích, pane. Duchu Svatý, jsi tu vítaný. Prosím tě, aby jsi přišel a dneska jednal s námi. Mluvil jsi k nám, dotýkal se z našich srdcích. Proměňoval si naše srdce, ukazoval nám, co je špatné, ukazoval nám, co je dobré, ukazoval nám, kde máme jít a co máme dělat. Duchu Svatý si tu vítaný. Haleluja. Jednej, pane, v nás. Jednej v nás dnešní ráno. Otevři naše uši, otevři naše srdce. Mluv k nám. Amen. Amen. Ještě jednou dobré ráno. Jsem moc rád, že tady dneska můžeme být společně znovu po týdnu. A já jsem dneska ráno nějak až moc nervózní. Nevím, proč to je. Dáša se mě dneska u snídaně zeptala asi v pohodě a já jsem říkal: myslím si že jo, ale Daša říká ne, nevypadáš tak. Já bych chtěl, aby jsme dneska pokračovali v tom, co jsme slyšeli poslední neděle. Chtěl bych, aby jsme mluvili o božím království a o jeho prioritách. Chtěl bych, aby jsme mluvili dneska o pokrytectví, o píše a zároveň o lásce a jednotě. A já bych, stejně jako v minulou neděli Pavel, bych nás chtěl moc a moc pozbudit, aby jsme si pustili ty minulé tři neděle k tomu, aby jsme dostali celý kontext a celý obraz toho, co věřím, že Bůh nám chce tento měsíc říct kdy nás vede k tomu, aby jsme žili se záměrem. Bůh dělá všechny věci s nějakým záměrem a někam, kde chce nás posunout a touží potom, aby jsme i tak my žili, aby jsme nepluli jenom v tom světě tak, jak prostě se to děje často. Taky nám ukazuje, co po nás chce. Co můžeme dělat v tomto světě? co dobrého můžeme přinést, jak můžeme nést jeho království. A taky chce po nás, aby jsme byli neodolatelní pro druhé lidi. Aby jsme šli dál, aby jsme šli extra míry navíc. Aby jsme udělali krok lásky dál, než je normální v této společnosti. A tím to proměnili tento svět. Já bych chtěl dnes ráno začít veršem, kterým jsem koučil minulou neděli. A je z Římanům ze 14. kapitoly 17. verš. A tam Pavel píše Římanům, vždyť boží království není pokrm a nápoj, nejbrž spravedlnost, pokoj, radost v duchu svatém. Víte, Pavel tohle místo zminuje římské církvi, kdy není úplně v dobrém stavu. Oni se hádají o tom, jestli můžou jíst maso, nebo jestli mají jíst jenom zeleninu, jestli mají jíst jenom biopotraviny, a nebo jestli by měli jíst jenom veganské věci. A, a prostě takhle nějakým způsobem se ta církev hádá, kdy řeší, jestli mají. Mít nějaké speciální dny, nebo jestli je každý den úplně stejný, a nebo jestli sobota je ten den, který by se měl slavit, nebo jestli neděle je ten den, který by se měl slavit a svatit a, a nevím co. Úplně jako dneska. A Pavel jim posílá dopis a dává jim celkem dost velkou sodu. A říká, zpamatujte se. Uvědomte si, o čem je Boží království. A pozbuzuje, aby se měli rádi. A říká: Dejte stranou ty druhotné věci, které se týkají jídla a všech těch věcí, které si myslíte, že jsou důležité, a zaměřte se na to, o čem by mělo jít v našem normálním každodenním životě s Kristem. O spravedlnost, kterou nám Ježíš vydobil. A víte, celý list Římanům mluví dost hodně o spravedlnosti. Jedno místo z třetí kapitoly. Není však je zjevena boží spravedlnost bez zákona, dosvědčovaná zákonem i proroky, boží spravedlnost skrze víru Ježíše Krista pro všechny a na všechny, kdo věří. Není totiž rozdílu. Všichni zřešili a postrádají boží slávu, ale jsou ospravedlňováni zadarmo jeho milosti skrze vykoupení, které je v Kristu Ježíši. Mluví o radosti, o radosti, kterou nám Ježíš dává a která by na nás měla být vidět. Mnohdy jsme jako na houpačce, někdy se nám daří, nedaří, někdy je nám dobře, někdy je nám špatně, někdy se smějeme, někdy pláčeme, ale máme být jiní. Ježíš nám dává radost, dává nám stálost, ve které můžeme žít a stejně tak, jako Pavel mluvil minulou neděli, že církev proměnila svět, protože byla jiná než zbytek toho světa, tak i my můžeme být jiní. Vy, co používáte telefon a Bibli v ním, tak jste dneska dostali verš. A v tom verši, kde je verš na dnešní den, a ten říká, já vám dávám svůj pokoj. Ne takový pokoj, který dává svět, já vám dávám, protože ve světě máte jenom trápení, ale já jsem přišel, abyste měli pokoj a měli ho pokoje, měli jste toho pokoje v hojnosti, života v hojnosti. To jste dneska ráno dostali, každý, kdo používáte apku ve svém telefonu a Bibli. A Pavel vám říká, Boží království je o spravedlnosti, pokoji Radosti. Víte, ale někdy je pro nás důležitější a jednodušší řešit ty druhotné věci. Já nezapomenu na jedno stanování z mládeží. My jsme byli na horách, byli jsme na malé fatře a, a byl to super čas, měli jsme nádherné počasí, všichni byli spaleni od sluníčka, anebo byli dobiti z těch hor, kde jsme chodili. A večer, když jsme seděli u, u jídla, tak jsme začali rozebírat různé biblické texty. A Začali jsme řešit. Vše možné věci. A nevím, jakým způsobem jsme se dostali k holkám a k zahalování. Víte, a já jako vedoucí mládeže jsem se snažil vytvořit nějakou duchovní a, a atmosféru, mám odpověď na všechno, a tak jsem se snažil to nějak teologicky vysvětlovat. A potom Dáša mi řekla: pojďme se podívat na jeden verš. A říkal OK, tak jasně, tak pojďme dál, budeme číst další věci. A Dáša mi řekla, tak pojďme si otevřít první Timoteovi 1.4. Já jsem to začal číst takovým uh, nabubřelým způsobem a potom jsem si uvědomil, o co jí šlo. Místo toho, aby jsme mluvili o našem srdci, o radosti, o bolesti, o cestě za Kristem, tak jsme řešili zahalování holek. Díky Bohu, že má trpělivost a odpouští nám naše hlouposti. A že můžeme jít dál. Ale někdy máme tendenci k tomu sklouzávat, řešit věci druhotné, zapomínat na to první. Moc často se mi to nestává, ale poslední dva měsíce, my Bůh stále opakuje jedno místo z Božího slova. A je to příběh pro dnešní den. Příběh o dokonalém věřícím člověku a o člověku z opačného konce spektra společnosti. A je napsán v Lukášově evangeliu v 18. kapitole od 9. do 14. verše. A tam Ježíš říká. A těm, kteří spolehali na sebe, že jsou spravedliví a ostatními pohrdali, řekl toto podobenství. Dva lidé vystoupili do chrámu, aby se pomodlili. Jeden byl farizeus a druhý celník. Farizeus se postavil a takto se sám u sebe modlil. Bože, děkuji ti, že nejsem jako ostatní lidé. Lupiči, nespravedliví, cizoložníci a nebo i jako tenhle ten celník. Postím se dvakrát týdně a dávám desátky ze všeho, co získávám. Avšak celník, který stál opodál a nechtěl ani oči k nebi pozvednout, byl se do prsou a říkal, bože, projev milost mě hříšnému. Pravím vám, že ten se stoupil do svého domu ospravedlněn spíše než onen farizeus, Neboť každý, kdo se povyšuje, bude pokořen a kdo se však pokořuje, bude povýšen. My máme dneska farize zažkotrukované mezi ty špatné. Ale oni špatní nebyli. Byli to ti nejzbožnější, nejoddanější lidé ve společnosti, kteří sloužili vším, co mohli Bohu. Byli těmi, ke kterým druzi vzhlíželi. Já bych byl, já bych chtěl být jako on. Podívejte se, jak slouží Bohu. Víte, a potom tu byl celník. Zase v našem kontextu si říkáme, no co, celník na tom není nic špatného. Hlídal hranice, vybíral daně, radši by celník než farizeus, ne? Ale oni, i celníci, myslím teďka, nebyli úplně v pohodě lidé a byli fakt hodně zlí. Byli to vlastně kolaboranti s režimem. My často vidíme ty filmy z druhé světové války, kdy byli lidé, kteří byli dobří a snažili se pomáhat druhým lidem a potom byli ti, kteří kolaborovali s režimem. Tak něco takového byl celník. Bylo to to vlastně nejhorší v té dané společnosti. A Ježíš přichází a mluví k lidem a dává tyhle ty dva lidi dohromady. A dokonce říká, že tenhle ten celník odchází ospravedlněný. Že Bůh dokonce slyší jeho modlitbu, protože je upřímný a chce změnu. A u toho super zapáleného věřícího člověka říká, že se míjí cílem. Že spolehá na svoji spravedlnost. Že se povyšuje. Že posuzuje druhé lidi. Je mu dokonce odporný ten druhý člověk, který je špatný, Nedokáže odpustit a myslí si, že je lepší než on. Nemá lásku k druhému člověku. Víte, tohle z toho kázání muselo být pro danou dobu, pro Ježíšovi posluchače, něčím, něčím totálně šíleným. Nám to asi dneska až tak nepřijde, ale věřím, že pro posluchače, kteří tyhle slova Ježíše slyšeli, si říkali, to není možné. Farizeus si myslel, že je něco víc, že je lepší, že tím, že dodržuje všechny věci zákona, tak si u Boha vydobude větší uznání. Tím, že se bude před druhými lidmi dlouze modlit, aby se ukázal, jak to umí, si u Boha vydobude mnohem víc. Že je někdo, že už všechno zná, zná, jak to chodí v Božím království. A vlastně nemám se co učit. Víte, já si nemyslím, že to byl špatný člověk. Já si dokonce myslím, že to byl upřímně hledající a zapálený věřící, který chtěl znát, jaký Bůh je. Pouze se minul tím nejdůležitějším. Zapomněl na lásku k druhému člověku. Byli pro něj důležitější... Všechny ty pravidla a těch 613 přikázů, víc než celé desatero, které vlastně Ježíš schrnuje do dvou věcí, miluj Boha a miluj blížního jako sám sebe. Víte, když budeme milovat Boha, který nás miluje, tak nebudeme chtít řešit, protože je to jeho dobrota, která nás vede k pokání. A když budeme milovat druhé lidi, tak nebudeme jim chtít krást věci, nebudeme chtít souložit s cizími lidmi, nebudeme chtít jim ubližovat, nebudeme chtít toužit po jejich majetku. Protože budeme mít rádi druhého člověka. A přitom farizeus na to zapomněl. Měl přeházené priority. A já jsem se Boha ptal, proč mi furt opakuješ tohle z to místo? Proč mi stále ukazuješ na toto? To, to je jasné. A pak jsem si uvědomil, jak lehce já, nebo my se můžeme stát jako farizeus. Jak velmi lehce můžeme nechat prostor našemu egu a naše, naší píše k tomu, aby jsme se minuli tím hlavním, o čem je Boží království. Artur tady hovořil o radikální lásce. Pojďme být radikální v lásce, aby svět vypadal jinak, aby vymizelo naše ego, aby přišlo Boží království a jeho hodnoty stejné, jako jsou v nebi, tak aby byly tady na zemi. My se často tuto modlitbu modlíme, tu, kterou nás Ježíš naučil, ale uvědomujeme si, co vlastně říká, když se modlíme, aby. Boží království, aby nebe bylo tady na zemi, to záleží na mně a na tobě. Na mém každodenním životě. Na tom, jak jsem ochotný jednat se svojí ženou. Jak jsem ochotný jednat se svými dětmi. Jaký charakter se v nás a skrze nás projevuje. Víte, farizeus měl tak velký odpor k tomu člověku, že s ním nechtěl mít nic společného. Dokonce Ježíš na jiném místě hovoří o tom, že farizeové byli těmi, kteří místo, aby ukazovali na Boha, tak tak bránili druhým lidem, aby mohli přijít k Bohu. Ježíš říká: Dáváte desátky zmáty kopru kmínu, ale zanedbali jste závažnější za věci zákona. Právo, milosrdenství a věrnost to bylo třeba udělat a tam to nezanedbávat. Ježíš říká slepí vůdcové. A přichází on, Ježíš, a dává lidem naději. Neodepisuje druhého člověka. A já teďka nehovořím o tom, že bychom měli tolerovat hřích. Nebo a dnes takové to Bůh je láska, všechno je dovoleno, můžeme dělat si, co chceme. To je blbost. Ježíš nás povolal ke svobodě od hříchu. A tuto svobodu máme přinášet druhým lidem skrze lásku a skrze jeho charakter, který proměňuje nás k tomu, aby jsme nesli jeho království všude, kde jsme a cokoliv děláme. Jak často se ale zaměříme na druhotné věci. A zaponeneme na srdce člověka, na lásku k člověku. Protože je to někdy těžké, Jít dál, jít hlouběji, zeptat se proč, nebýt lhostejný, nemít odpor jenom kvůli tomu, že se mi něco na druhém člověku nelíbí. Víte, jenom schválně, chtěl jsem dneska ráno udělat test. Kolik z vás se připojí k mé ženě, protože jsou pohoršení mými kalhoty? Víte, že je moc často nenosím, ale dneska jsem to chtěl udělat právě kvůli tomu. Jak často někdy se zaměříme na druhotnou věc a vytvoříme si překážku ve svém srdci k tomu, aby jsme slyšeli třeba Boží slovo. Rozdělíme se do týmu a když splníš pravidla týmu, tak tě přijmeme mezi sebe. Víte ale, Ježíš přišel rozšiřovat Boží království přišel zahrnout všechny. Víte, já jsem byl ochotný, a marketka tady dneska není a je mi to líto, ale bylo to dávno, dávno, někdy v hluboké totalitě, kdy jsme jeli s marketkou, a to si dám srandu, když jsme jeli s marketkou s mládežem, na kterém byl chvalící tým. A jeden kluk z toho chvalícího týmu měl na sobě čepku. Já jsem ho chtěl zabít. Já jsem Market se celou cestu vysvětloval z teologického hlediska, co na tom všechno bylo špatně. Dneska bych si za to nafackoval, protože Bohu vždycky šlo více o srdce člověka, než o to, jak vypadá. A chtěl ukázat, že je cesta i pro něj, že je naděje i pro něj. Že stejně tak, jako my jsme poznali Boží lásku, tak je i naděje pro druhého člověka, který nespadá do našich škatulek a do našich představ. Abych vás šokoval ještě víc, tak jsem poslední dobou přemýšlel, že bych si dal tetování. To by bylo co? Že bych si nechal na ruku napsat dva místa z Božího slova, které Bůh mi stále opakuje a mluví a připomíná skrze druhé lidi nebo on sám, abych na ně nezapomněl a já je stále zapomínám. Nevím, jakoby jsme to rozchodili. Tím neříkám, že to udělám. Ježíš se zajímá o srdce o spravedlnost. Ne tu lidskou spravedlnost, ne tu naši spravedlnost, ale tu boží spravedlnost, kterou v Kristu přinesl nám a dal nám ji ke změně. Aby nám dal pokoj a radost v duchu svatém. O tom je boží království. Ježíš říká, miluji Boha, a blížního jako sebe. A nic víc po nás nechce. Jak říkala Ida, miluj a dělej, co chceš. Pojďme být radikálnější vlasti k druhým lidem. Nejenom je odsoudit za to, co dělají špatně. I když máme pravdu. Ale možná někdy se zeptat, proč. Jak ti můžu pomoct? Co můžu udělat pro tebe? jak můžu ti přinést a dát nějakou naději a východisko z dané situaci, ve které jsi. Jak ti tu být jenom pro tebe. Víte to místo, kdy Ježíš říká, plačte s plačícími a radujte se s radujícími. My nemáme mít odpověď na všechno, máme někdy si sednout, zavřít naši pusu a plakat s plačícími. A nebo se radovat s radujícími. Pojďme být víc radikálnějšími vlásty k druhým lidem. Víte, Ježíš na jednom místě, a myslím, že všichni to známe, říká, ať nevytahujeme třísky z očí druhých lidí, dřív, než si vytáhneme trám ze svých vlastních očí. Víte, my často používáme Bibli a takhle tak srolujeme jako dalekohled a tak se díváme skrz tu Bibli na druhé lidi. Jak by měli vypadat? Co by měli dělat, místo toho, aby jsme otevřeli tu Biblii a používali ji jako zrcadlo pro nás. A nebýt jako hlupáci, jak, li, jak Bible popisuje lidi, kteří se dívají do Bible a zůstávají stejní. Jakub 1.25, kdo se však zahledí do dokonalého zákona svobody a vytrvá, kdo se nestane zapomnětlivým posluchačem, nejbrž činitelem skutku, víte, ten bude blahoslavený ve svém jednání. Toto je hodnota, kterou můžeme, máme a musíme budovat. Pojďme dál. Někdy nemáme problém přijímat druhé lidi ze světa. Ale v rodině to je jiné. V rodině tím, že se známe mnohem více a známe se navzájem mnohem, mnohem hlouběji, tak máme problém se mít rádi. A často začínáme řešit nějaké hlouposti, malichernosti. A to druhé místo, které mě také celkem dost pronásleduje, je z prvního Janova listu z druhé kapitole od 7. do 11. verše. A tam Jan hovoří, milování, nepíšu vám nové přikázání, ale staré, které jste měli od počátku. To staré přikázání je slovo, které jste už dávno slyšeli. A opět vám píšu přikázání nové, a to je pravdivé, v něm i ve vás, že tma pomíjí a to pravé světlo již svítí. Kdo říká, že je ve světle a přitom nenávidí svého bratra, je dosud ve tmě. Kdo svého bratra miluje, zůstává v tom světle a není v něm žádné pohoršení. Kdo však svého bratra nenávidí, je ve tmě. Ve tmě chodí a neví, kam jde, neboť tma oslepila jeho oči. To je místečko z Bible, co? Jan říká, že pokud nenávidíš svého bratra, tak zůstáváš ve tmě. Na jiném místě Bible hovoří, že říkáte, že milujete Boha, ale nemilujete své bratry. Jak můžete milovat Boha a přitom nenávidět svoje bratry? Si asi každý z nás řekne, já většinou mám všichni rád. Ne? Všichni si to tak říkáme, že se máme navzájem rádi. Že bych jako někoho nenáviděl, já nechci nikoho zabít. Tak to je vlastně v pohodě, ne? Slovo nenávidět je pro nás strašně silné. Nicméně, když jsem šel trošku hlouběji do toho textu, tak Jan v tomto místě používá řecké slovo miseo. Víte, a toto slovo nepoužívá, nebo ten překlad toho slova neoznačuje vražednou nenávist. To slovo znamená pouze nikoho nesnášet. Kdo si říká, že je ve světle a přitom nesnáší svého bratra je stále ve tmě. Jak často máme problém jeden s druhým. Kvůli někdy hloupostem. A Boží slovo říká, že pokud nesnášíš svého bratra, tak si stále ve tmě. Udělej s tím něco. Já si říkám, jak z toho ven. Je nějaká naděje pro mě, pro nás? Jak je možné, že Ježíš přijde, vezme 12 totálně jiných lidí a naučí je spolu spolupracovat a mít se rádi? A jak říkám jako totálně, tak to myslím jako úplně totálně jiných lidí. Vemte si Matouše Celníka, vezme rybáře, vezme, vezme Zelotu, což byl uh, ultranacionalistický, náboženský, a zapálený člověk, který vlastně měl Matouše na místě zabít, když ho potkal, to bylo jeho poslání. A ti lidé dokážou být spolu, mít se rádi a časem se nepovyšovat. Když říkám časem, tak myslím časem, protože známe ty příběhy z Bible, kdy. Ti chtěli přivolat oheň na to město a ti chtěli být první v království, ti chtěli sedět tam a Petr, Petr, poučuje Ježíše, co vlastně má dělat a nemá dělat. Jako trvalo jim to? Ne, že ne? Na druhou stranu pro mě je nádherné na těch místech z Evangelií číst, že to byli úplně stejní lidé jako my. Se stejnými problémy, se stejným egem, se stejnou píchou, se stejným strachem, se stejnou bolestí, se stejnou radostí, jakou dneska prožíváme my. To, čím změnili tehdejší svět, bylo, že poznali, že tu jde o něco víc. Že poznali Krista, který je proměňoval a zároveň byli aktivní a pracovali se záměrem. Protože tu nejde o mě a o tebe. Nejde tu o naše představy, jde tu o Boží království, které má růst, které má být jako kvas, které přijde do těsta a prokvasí celé těsto, které se zasadí jako nejmenší zrno a vyroste jako velký strom, ve kterém hnízdí ptáci a druzí lidé. Takový máme být. Učetníci poznali, že se potřebují shodnout na tom, že se neschodnou. Protože jde tu o něco důležitějšího, než že se budou poměřovat nebo obřezávat tamto dole. Boží království, které se promísí celým světem. To je Ježíšův plán. Boží láska, která skrze církev přinese proměnu tomuto světu. Naději a život všude, kde jsme a cokoliv děláme. Přestaňme řešit to, jestli dáváme desátky jenom z máty nebo i z kopru, barvu koberců, židlí, světel a dělejme to, co opravdu Ježíš po nás chce. Dva poslední verše na závěr. Jan 13, 34, 35. Dávám vám nové přikázání. Abyste se navzájem milovali, jako já miluju vás, abyste se i vy navzájem milovali. Podle toho všichni poznají, že jste moji učitníci. Budete-li mít lásku jedni k druhým. Jan 17, 17, 23. Slávu, kterou jsem mi dal, jsem dal jim, aby byli jedno, jako jsme my jedno. Já v nich a ty ve mně. Aby byli přivedeni k dokonalé jednotě a aby svět poznal, že jsi mne poslal a že mě miluješ, tak jako já miluju tebe, tak jako miluješ mne. Já věřím, že tento měsíc nás Bůh vede k tomu, aby jsme viděli jeho záměr. Nemáme čas jenom proplouvat naším životem. Nechat ubíhat dny, tak jak o tom říkal Lukáš na začátku. Ale my, my máme být aktivními spolupracovníky Boha, kterému jsme uvěřili. Víte, On nás vede, aby jsme naplňovali Jeho vůli, aby to, co bylo v nebi a co je v nebi, se dělo zde na zemi. Aby Boží vůle se udála i tady na zemi. Dát stranou pič naše ego, být štědrými, být milosrdnými, být pohostinnými k druhým. Projevit lásku, i když se to od nás nečeká. Hledat Boží království a žít v něm naše praktické životy, které budou neodolatelné pro druhé. Já věřím, že Boží království o tom je. O jeho zaopatření v každé situaci, ve které se nacházíme. Dnešní ráno bylo o našem zaměření. Kde jsou naše hodnoty, naše priority? Jsou o spravedlnosti, nebo o našich schopnostech? Jsou o lásce k druhému člověku, i když s ním nesouhlasím, i když mi je nesympatický? Ježíš říká, miluj svého blížního jako sám sebe. A toto poslání vytváří jednotu. Protože jde dál přes naše předsudky, přes možná naše náboženské pohledy, představy. Vytváří jednotu, protože jsme ochotní se shodnout, i když se neschodneme na všem. Protože milujeme a protože Kristus prvně miloval nás a na tom záleží. Drahý pane, já ti děkuji za dnešní ráno. Děkuji ti za to, že ty nás vedeš k tomu, aby jsme se naučili žít v tvé blízkosti. Aby jsme naučili vidět ty správné hodnoty v tvém království. Aby jsme uměli nechat a byli ochotni nechat se proměnit tebou k tomu, aby jsme přinášeli tvoji lásku druhým lidem. Pane, prosím, odpuznám často naše malichernosti, naše ego, naši píchu, ty bariéry, které stavíme jeden mezi druhým a které brání k tomu, aby mohlo růst tvoje království. Odpuznám, že jsme, kde jsme, místo toho, kde bychom mohli být s tebou, Ježíši. A pane, já tě prosím, aby si nás vedl, aby si. A děkujeme ti za to, že ty máš trpělivost s námi. A já tě prosím, aby ty jsi jednal v nás a proměňoval nás. Díky ti za to, že ty jsi ten, který nalomenou třtinu nedolomí a doutnající knot neuhazí. A že ty nás pozbuzuješ k tomu, aby jsme dávali svoje životy do pořádku a žili s tebou. Pane, veď nás, dávi nám sílu takto žít. Děkujeme za to, že jsi dobrý Bůh, tak jak jsme zpívali.